Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubert a toto je třetí díl solitérního let's playe hry Fortune and Glory. Hrajeme eliminační variantu této hry. Čtyři hrdinové se vydali do světa hledat artefakty a neexistuje tady vstání z mrtvých. Prostě smrt je smrt, žádný knockout a uvidíme, jestli se některému hrdinovi podaří nashromáždit 15 žetonů bohatství. Zatím je tomu asi nejblíž tady Jenny Butlerová, která v minulém díle získala pohár Atlantidy a když ho prodá, tak si přijde na už celkem pěkné bohatství. Na cestě k získání nějakého toho mamonu je i Grant Jackson tady v jižní Africe, který je na stopě Masce stínů. K Masce stínu potřebuje překonat 5 překážek, už překonal 3 překážky, tak uvidíme, jak bude pokračovat. Duke Dudley, to je tady takový chudák, ten tam dělá se putování po střední a západní Evropě a zatím se nedostal ani poblíž nějakému artefaktu, uvidíme, třeba bude mít štěstí. No, Anděla Espinozová, teď na severu, bohužel narazila hned na počátku svého úsilí prohledat důl temnoty a narazila na skrytou nacistickou základnu. Nepodařil si ji proplížit, takže alarmovala tam všechny skopčáky a uvidíme, jak se s nima vypořádá. Tak, to je asi k tomu úvodu. Jelikož Jenny Butlerová objevila artefakt, sebrala ho, tak musíme doplnit artefakt, nějaký nový artefakt. Takže nový artefakt, nové dobrodružství a ještě samozřejmě, kde ten artefakt najdeme. Tak, artefakt. Ježišmarja. Je to nějaká broš. Po bližším prozkoumání jsem to přišel, je to broš of the Azure Jewel. To je broš azurového drahokamu šperku. Zase je tam hezký povídání o tom, kde se vzala toto broš azurového šperku, která mimochodem je schovaná v Karibiku. Takže do Karibiku můžeme umístit tady žetonek. Zase to není úplně moc blízko pana Duka Dudleyho, no co se dá dělat. A můžeme hodit na iniciativu, takže Anděla Espinozová 2. Duke Dudley, 3. Jenny Butlerová, 1. Tak to dostane další událost, ale no, moc nikam nepohne. Její smůla. A Grant Jackson. Jelikož Grant Jackson je tady u toho artefaktu přímo, vůbec se nepotřebuje nikam pohnout, tak počítám, že hodí 6. Tak, 3. Nehodil 6. Hodil 3. To znamená, že Duke Dudley a Grant Jackson mají 3-3. Tak uvidíme ještě jednou, Duke Dudley, 1, Grant Jackson 5, takže Grant Jackson začne, ale za toto už Duke nic nedostane, to bych chtěl moc. Kartu události pro Jenny. Tak a hned si ji otočíme. Můžeme to hrát na jakékoliv hrdinu, pokud je ve městě, během teda fáze dobrodružství a ten hrdina potom nesmí interagovat s tím městem. A nebo to můžeme zahrát, pokud jsme ve městě během fáze dobrodružství získat 3 slávy. To zní zajímavý. Fáze pohybu, koukem se, jestli Grant Jackson dostane kartu události za jedničku, nedostane. Koukem se, jak daleko se pohne Jenny Butlerová. Vidíte, já jsem předtím nadával, že nikam nedojde, proč má jedničku, to byla iniciativa, až teď je pohyb. 2, no, to si významně pomohla. Tak. No, a kam se pohne? No, by mohla tady si to namířit do Karibiku, což nebude tak složitý. Tak za 1-2 pohyby půjde sem, no. Kdyby hodila 3, tak už by tam doplavala čubičkou. A co náš milý Vévodas Dudley, ten by si zasloužil nějaký hezký hod na pohyb. 4. No, to už je trochu něco lepšího. Ten by si mohl i vybírat, ale ten chrám se mu moc nezdá, ten je složitý. Půjdeme tady 1, 2, 3, 4 a budeme tady u rukavic skázy, o které se milý Dudley pokusí. No a Anděla ta tam zůstane, ta tam má ty nácky a hodíme si jenom, jestli třeba nedostane
kartu události tu nedostane. Tak a můžeme jít do fáze dobrodružství. Začneme Grantem Jacksonem. Tak pro referenci, Grant Jackson usiluje o masku stínu a už vlastní 3 žetony nebezpečí, 3 zkoušky, obstál a jde do další. Takže se balíček náhodně vytáhne v jednu kartu. A už jsme tady měli havárii ve vzduchu, na zemi, teď bude i na vodě. Takže musíme se podplížit na nákladní lodi. Takže je to tak, hory 3. Čekáme, až se nikdo nebude dívat a proklouzne ve stínu na loď. A nebo se můžeme převlíknout za dělníka z doků, aby jsme se na palubu. Takže buď to se prosmíkneme agilitou, ale to je celkem složitý. I když máme Richieho, nebo jak se ten náš kamarád jmenuje, Reggie. Máme Reggieho, který nám pomůže s agilitou. A nebo za... jak cunning zase vidíte. Taková ta vyčúranost, ctivost. Víte co? Grant Jackson má ctivost 2. Takže tohle to by pro nás bylo jako špatný. Takže zkusíme tu mršnost, zkusíme se proplížit na loď. Grant má agilitu 3, plus tady jedna za Reggieho. Takže 4 kostičky. No, potřebujeme 4 úspěchy, to není žádná legrace, ale tak to dáme. Tak, jsou 2 úspěchy. Si můžeme tady označit. A můžeme hodit. Ještě jednou. 1 úspěch. No, vidíte. Daří se, to by bylo, aby jsme se na tu loď neproplížili. A 5. Vopous. Ale vyšlo. Takže kostičky odebereme. Taky můžeme odebrat. Tady dáme jednu červenou, že jsme to úspěšně udělali. A na tu kartu z nebezpečí můžeme brát 3 žetony slávy. Teď je to rozhodnutí, jestli budeme pokračovat a půjdeme na další nebezpečí. Ale budeme riskovat, že o tohleto přijdeme. A vlastně i o tohleto. I o ten žeton toho úspěchu. A nebo, že si zakempíme a tohle bude naše a už o to nepřijdeme. Ale my nejsme žádní sraby, my jdeme do toho posledního testu. Ledové jeskyně, se ta maska ukrývá za lodí, za ledovou jeskyní. No, tady fakt tou lodí jsme se dostali k nějakým ledovým jeskyním, tady někde u jižního pólu, to je určitě ono. Takže, je to podzemí, pozor. Jsou to nějaké jeskyně, kde se ozývají paměti, vzpomínky nějakých pradávných lidí, kteří jsou dávno mrtví. Tak, chytrost 5+, 2 úspěchy. A potřebujete jeden úspěch navíc, pokud jste na nějaké oblasti, kde je hodně ledu, což my naštěstí nejsme v jižní Africe, kde je naše lokace, tak tam led není. Takže lore. Grant Johnson má lore 3 a Reggie mu s chytrostí rozhodně nepomůže se znalostma. Takže máme tady 3 kostky a potřebujeme hodit 2x5+. Grant je borec, hodil to. Takže za tohle nebezpečí máme další 3 žetony slávy a už je to všecko naše. Takže tyhle 3, to je dohromady 6, takže zbyde jedna malá a jedna velká. Tak, potom taky dostaneme tu masku. Kostičky zase pryč, máme tady už kolik má? 13 slávy. Má víc než Jenny Butlerová. No taky to mělo složitější. Maska je za 5 bohatství, za 6 velké městě. Tohle to můžeme dát zpátky, to taky můžeme dát všechno zpátky a můžeme pokračovat Jenny Butlerovou. Jenny je tady někde na lodi v jižním Atlantiku. Ona se hodí kostičkou, není ani ve městě, ani na nějakém artefaktu. Takže zase 4, 5, 6, navdá kartu eventu, jednička, útok, na nás, 2, 3, nic se neděje. Tak, 2, nic se neděje, pokračujeme hrabitem Dudleym.
Hrabě Dudley se tady pokouší dostat rukavice zkázy. Dáme sem pro referenci a čtyři nebezpečí na něj číhají. Tak a prvním nebezpečím, které číhá na Dudleyho, je skrytá past. Tam je nášlapný takový ty části desky a musíme jít opatrně, aby jsme je nespustili. Takže to je nějakou chytrost, aby jsme si ji všimli, a agilitu, aby jsme přes ně přehopkali. Takže lore a agilitu. Ani jedno z toho určitě Dudley nemá. Nekecám, lore má 4, takže 4 kostičky budeme házet. To by v tom byl čert, aby to Dudley nehodil. No koukejte, takže lore uspěl, má tady 2 čtyřky určitě, takže můžeme na agilitu. To bude horší, tam mám jenom 3 kostky a potřebuji hodit 5. To taky zvládne. Nezvlád. Ale to Dudley nezastaví, protože můžeme tady použít kartu extra snaha a získáme +2 agilitu, další 2 kostky na tu zkoušku. Takže to bude pryč, ale máme 2 kostky. 2 dalšíma kostkama tu 5 prostě hodíme. A nebo taky ne. No, tak se můžeme kouknout, co se milému Dudleymu stalo. Ježíš, tam je díra s krokodýlama. Takže na Dudleyho v příštím kole čeká vypořádání se s krokodýlama. Dudley je v nesnázích a úplně to samé se dá říct i o anděle Espinosa, která je v tajném úkrytu nacistů, ve kterém si podařilo spustit alarm. A budem se být s nacistama, takže tady máme kartu Nazi Enemies. A to je to, co čeká ty konandilu. Stráže, no. Navíc mají +2 k počtu zranění, který musíme udat. No, takže jdem do nich, no. Anděla má 4 kostky na fight. A oni mají 3 kostky. Hodíme a uvidíme. Mají 4 životy, když mají, děkuje tomu alarmu. Takže vrhneme a bude to. Tak, dobrý je, že oni teď nic nepřihazujou. Takže ne, to jsme my tohleto. Takže my jsme udělali 2 zranění. Takže to bych chtěl najít tady jeden žetonek, ještě najdu jeden žetonek, ten tam plníme. A oni nám dali jenom jeden, ale to nám vykryje naše, víte co, naše obrana, defense. Oni nám nic neudělali, no? Tak. A další kolo souboje. Vždycky se můžete rozhodnout, pokusit se o útěk. Ale když se vám to nepovede, tak oni zaútočej. A vy neutočíte. A nás tu jde další kolo souboje. Takže na to pozor. Myslím, že my můžeme spokojeně útočit. Tak, tímhletím je zabijeme, ale obávám se, že tímhletím je do nás spálí obrana a dostaneme jeden zásah. Takže kostky jdou pryč. Jedno zranění dáme tady anděle. Takže to může jít taky pryč už. To jde na discard. Taky na discard. No, ani za to nedostaneme žádnou slávu. Ale jsme tady v tom zlatém dole. Ve zlatém dole, takže si můžeme z toho vzít jeden žetonek slávy. A umístíme tady, že jsme už to jednou prozkoumali. A ještě tam není 5 žetonků, takže nemusíme to schazovat, ten chrám. Nemusíme házet na to, jak se otřese. Ale anděla půjde do další zkoušky. Vezme si další kartu a jde hloubš do těch dolů. V těch dolech je zjevně nějaká zatopená oblast, do které jsme někom vstoupili. Takže se musíme potopit. Je tam voda, no. Máme si oblíct nějaký heavy duty potápický oblečení a potápět se, aby jsme našli nějaký další chodby, které jsou pod vodou. Je to tech, takže my jako anděl Espinosa, stará dobrá automechanička, jsme v podobných testech hrozně dobrý. Takže dostaneme navíc 2 kostky. Takže cunning máme 3 + 2, je dohromady 5 kostek. Tak pro referenci, abyste viděli,
3 plus 2, když to je něco technického. A to určitě hodíme, nejsme žádný dadli, aby jsme tohle nehodili. 5 kostiček, potřebujeme 5. 2 5 potřebujeme. Jsou tam 2 6, takže úspěch. Tak, tu se bereme další kus zlata. Máme tam další tady ukázku. A navíc si za tu kartu vezmeme 3 žetony slávy. Jdem dál ještě. Daří se nám, proč teď přestávat. Že další, vyplujeme z toho jezírka podmorského a tam najdeme. Ještě to je nějaká hádanka. Hádanka nardů. Čelíme záhadné hádance od nardů. Je zapečetěná v kamenu, v nějakém průchodu a obklopená kostma. Ježišmar, hádanka, no. A chce to chytrost a hodit 2 6. A chytrost má, nebo znalosti, má anděla 2. Tak to si držím palce teda. Hádanky, rebusy, to nejsou andělina silná stránka. Takže si anděla hodí 2 kostkama a třeba čistým zázrakem hodí 2 6. Nebo aspoň 1. A, hodila 1 6. Pozor, pozor. Šup jsem s úspěchem. Tak už nám schází hodit jenom 1 6. A to jde. Bohužel. Skoro. No, a co se nám stalo? Zdi se uzavírají. Z obou stran se začíná uzavírat prostor a zdá se, jakoby nás zdi za chvilku měli rozmačknout. Na andělu se trochu lepí smůla, ale to nevadí. V příštím tahu, v příštím kole rozuzlení této stinové záhady anděla se bude snažit na poslední chvíli rozluštit hádanku v nějaký šifry, který by mohli zachránit život. Tak, to je ten anděla. No, tak jo, tak skončili jsme další kolo, takže ukončíme i tenhle díl. To bude rychlý. A já se těším zase u dalšího dílu. Na viděnou, naslyšenou a ahoj.